model se jmenuje Luna. 1,5 metru rozpětí, je to takový na první pohled obyčejný motorizovaný větroň, nicméně má i svoje specifika. Model je z pěnové hmoty, má dělené křídlo, montuje se pouze šroubama, čili nelpí se tam nic. A má to i podvozkové kolečko, což nebývá úplně standardní. Motor je střídavý, se sklopnou vrtulí, namontované nebo nainstalované jsou 4 kusy miniserv 9-gramových, regulátor je 20-ampérový. Na obrázku vidíme odnímací kabinu a křídlo má takhle zvednutý koncový oblouk. Všimněte si poměrně velkých kormidel ocasních ploch. I křídelka jsou podobně konstruované. Je potřeba doplnit RC soupravu čtyřkanálovou, čili je to jenom ve verzi jako PNP, to znamená bez přijímače, čili v každém případě je nutné doplnit vysílač přijímač. Lipol baterku, poměrně levnou, tříčlánkovou, 1200–1300 mAh. A samozřejmě nabíječ, ten neobsahuje balení. Pokud se ti naše videa líbí, nezapomeň kliknout na odběr a tlačítko zvonečku hnedka vedle, tak nezmeškáš nová videa.